A já bych s vámi ještě dneska ráda sdílela takové mini cvičení aktivitu, kterou děláme v Shinrin Yoku, v lesních lázních, které jsou součástí konceptu Nature Journey. A je to aktivita kontakt se sluncem. Slunce je pořád kolem nás, jenom ho buď vidíme, nebo nevidíme. A dneska jsem si tu aktivitu v přírodě zkusila, protože sluníčko je nádherně vidět, úplně cítím a vnímám na své kůži tu jeho sílu, jak mě prohřívá. A ta aktivita spočívá jednoduše v tom, že na minutku dvě natáhnete svoji ruku směrem ke slunci. A směrem ke slunci vnímáte, jakož vlastně skoro nevidíte, teďka vidíte na mém obličeji, že mám ruku před sluncem, takže mi to dělá stín. A vnímáte ten dotyk s tím sluncem, tu energii toho slunce a necháváte se prohřívat a vnímáte, jak proudí ta energie. A jednoduše přenesete pozornost na vnímání té teploty ve svém těle. Vnímáte nejenom na ruce, ale i jak vám to teplo proudí směrem do těla, jak se zahřívá vaše tělo. A jenom vnímáte, přenášíte pozornost. Zkuste to a napište mi, jaké to pro vás bylo.